Máme na to celý den. No to zase ne. Já už natáčím, takže. Je zem kulatá nebo plochá? Rozhodně čtverec. Souhlasím. Takže plochá, ale zároveň čtverec. Máš už v hledáčku nějaký notebook, který si koupíš? Vzpomínal si, že potřebuješ nějaký nový. Yes, je to můj skoro daily struggle, abych tak řekl. Pořád je to vesměs mezi MacBookem 14-kovým pročkovým M1-čkou pořád. Teď jsem si zapůjčil od Asusu na soukromé testování G14 Zephyrus. Takže tam taky přemýšlím, ale je tam pár věcí, které úplně se mi nechtěly, takže nevím, jak to dopadne, je to hrozný struggle. Když je Fold 4 prakticky dva telefony na sobě, proč má 4000 mAh baterii, když klasicky může mít i 6000, a proč v jedné polovici baterky a v druhé ostatní komponenty? Vyvážení toho telefonu. Kdybyste dali baterku a všechny komponenty do jedné poloviny, tak když ten telefon potom otevřete, tak bude přetěžovat jenom na jednu stranu, že jo? Což není ani v držení obouma rukama není ideální, když cítíte tu hmotnost, jak jde tahle. Natož, když máte leváky třeba, bylo by to v pravý polovině, ale vákum by pořád se ten telefon převažoval, když to držíte v levý ruce. Ohebný telefon je hrozně těžký v tom, že musíte právě vyvážit nejenom hardware a narvat ho do toho těla, ale zároveň hmotnostně a celkově rozvržením v tom těle to vyvážit tak, aby ten telefon nebyl moc těžký vepředu, moc těžký vzadu, moc těžký napravo, nalevo a podobně. Musíte fakt to přesně vychytat, aby to bylo dobrý jako telefon i jako tablet. A když si vezmete, jak tenoučký je Fold, když si ho rozevřete a kolik tam toho musí být. Vemte si, že normální telefon má jeden displej, baterku a hardware foťáky. OK. To samý má samozřejmě Fold plus obří ohebný displej s pantem, který zabere spoustu místa. Kdybys si mohl vybrat, jaký kanál na jaké téma, by si nejraději dělal videa, prostě cokoliv, například herní, zahrádkářský, yes. Automobilový, výtvarný, o zbraních, mým kanál, nebo bys neměnil? To je hrozně těžký, protože za A to se snažím rozlousknout pro můj kanál osobní, co tam budu přesně dělat. A je to těžký, protože já bych chtěl ode všeho něco. Já vím, že kanály fungují tak, že lidi odebírají nejenom toho člověka, ale to téma, který chtějí. Ale zároveň já bych chtěl, aby to bylo spíš kvůli mně a abych si já mohl krafat prostě o něčem zajímavém, aby šla vidět ta moje vášeň, ten zápal pro tu danou věc a doufám, že ten zápal potom přenesu do té dané věci nebo podobně pro to téma taky na vás. Hrozně rád bych kecal o formuli, ale jakože technicky nebo historicky. Zajímavý závody, legenda určitých jezdců, jak funguje v zákulisí F1. Rád bych kecal občas možná o hrách. Ať nemusí to být klidně recenze hry, ale prostě o nějakým herním tématu. Jak Phil Spencer zachránil Xbox z propasti, Tartaru a podobné věci. Mám určitý takovýhle témata. Nejradši bych měl prostě nějaký povídací, vysvětlovací kanál, asi tak to řeknu. Ne recenze, ne první dojmy, ne novinky, nic takového, ale něco ve stylu, co se vlastně stalo, nebo různý podobný videa, který jsme tady měli. Prostě nějaký téma, podívat se na to z detailu, vysvětlit, vyprávět o něčem, seznamovat vás s něčím a podobně. To by se mi líbilo nejvíc. A patrně tak skončím, až konečně začnu dělat ty videa. Ale samozřejmě s Tomem už máme zároveň i takovej meme comedy channel podcast, který hrozně moc chceme okopčit ze zahraničí, což tady nikdo nedělá. Takže tady ten formát taky potom chceme testnout možná. Čeká nás víc případů jako letošní iPhone nebo Pixel. Je vůbec kam se posouvat krom lepších CPU a fotek? Je kam se posouvat, ale čeká nás tohle z toho pořád častěji, protože ostatní výrobci vědějí, že OK, Apple to vychází. Nebudeme to dělat tak o katě a tak často jako Apple, ale Apple to vychází, nám to bude vycházet taky. A jde to vidět u Samsungu, který už zpomalil s S22, kde šlo vidět první S21 versus S22, už tam bylo to zpomalení, S23 bude ještě větší zpomalení. Malý změny postupně v každé generaci, vyměníme 2-3 věci, zbytek necháme, o generaci později jiný 2-3 věci vyměníme a pak znova se vrátíme k těm starším a podobně.
Google to bude učivně taky dělat a vsadím se, že jakmile se usadí v nějakým rytmu třeba Xiaomi, přejde na to samý. Kde to bude vždycky divočejší a proto jí mám nejradši, je vyšší střední třída. Takový ty telefony kolem 10 až 13 000, tam se vždycky to bude měnit víc obecně než ve vlajkový třídě, protože vždycky něco z těch vlajek se dostane do té střední třídy a jeden výrobce si vybere, že postaví ten telefon kolem bezdrátového nabíjení a voděodolnosti a udělá kompromis jinde. Jiný si řekne, OK, foťáky budou to hlavní. A udělám kompromis jinde. Jiný si řekne, OK, hlavní foťák a voděodolnost. Vždycky tam je něco a s těma designama se taky nebojej tolik hrát, protože věrný fanoušci pravidelný střední třídy podle mě moc neexistují. Myslíš, že je možné, aby se vrátili vysovací objektivy, jako měl třeba Galaxy K-Zoom? Popřípadě, jestli budoucnost jeden velký senzor na všechno, popřípadě pak se tam ptali lidi i jestli bude 200 mega stejně jako bylo 108 u všeho a tak dále. Nemyslím si, že takovej obří vysouvací objektiv, jako měl Zoom, se vrátí. To je prostě z hlediska ať už ergonomie nebo samotného faktu, že něco takového nechcete nosit v kapse, nesmysl. Něco takového se nevrátí. Ale takovýhle pojízdný výžděcí objektivy 100% se ukážou v moderní podobě, ve zmenšený podobě. Samozřejmě pořád to bude velký na poměry dnešních objektivů, ale rozhodně si myslím, že něco takového se vrátí. Ať už to bude Oppo, Vivo, někdo to zkusí s nějakým telefonem. Jestli to bude budoucnost, je něco jiného. Spíš bych viděl budoucnost ve velkých periskopech ve stylu Xperia, kde se pohybuje ten objektiv vesměs v těle telefonu a vy vidíte jenom zrcátkem vývod z toho. Myslím, že periskop je lepší řešení, ale jestli bude jeden senzor pro všechno, to bych úplně neřekl. Myslím, že je možný to strhnout na dva. Myslím, že je možný mít, nevím, šíro s hlavním. Spíš hlavní s teleobjektivem. Že budeme mít OK, tady je šíro, který je zároveň makro. A tady máme hlavní foťák, který je zároveň pětinásobný zoom. A zbytek uděláme digitálně, že jo? To je v dnešní době, ať už u Pixelu 7 Pro, u Huawei a podobně, i u iPhoneu 14. Digitální zoom se hrozně moc posunul v těch vlajkách. Takže to je podle mě zatím ta nejlepší směr, nejlepší cesta. Mít šíro plus makro a hlavní plus teleobjektiv. To by bylo ideální. Ale pořád to by zabralo takovýho obřího místa. A co se týče 200 megapixelových senzorů, tak já jsem teď dost celkem promoval na sockách, že jsem pořád ukazoval právě tu neuvěřitelnou úroveň detailů u Xiaomi 12T Pro. Ale spousta lidí pořád nechápe, k čemu jsou ty senzory, protože pak jsem dával fotky večer, kdy jsem srovnával 200 megapixelů plus automatický 12 megapixelový režim a lidi najednou úplně otočili, zatímco předtím bylo wow, to je neuvěřitelný, úplně úžasný, tak hned přepli 200 megapixelů, jasně, a jenom takovýhle dotazy mi dokazují, že nerozumíte úplně tomu, proč ten senzor je, jaký je. Ten senzor je dělaný k tomu, aby právě, když jsou ty dobrý podmínky za dne, abyste měli to neuvěřitelné množství detailů, abyste mohli vyřezávat. Spousta lidí si neuvědomuje, proč mají velký zrcadlovky, dnes už bez zrcadlovky, ale proč mají velký foťáky 50 megapixelů. Je to kvůli tomu, že spojují pixely? Ne, oni nemají tuto potřebu, mají velký senzory. Nebylo by lepší i u takových foťáků mít míň megapixelů a větší senzor, větší pixely samotný? Jo, pro low light a podobně. Ale spousta profi fotografů vyřezává fotky. Hrajou si s poměrem stran až potom, co něco vyfotěj. Co kdybych vyříznul jenom tady ten stromeček z celého toho velkého portrétu, který jsem udělal. Dává vám to flexibilitu. To má udělat tady ten senzor. Kde druhá strana toho je? Že zároveň je to velký senzor. A díky tomu můžete spojovat pořád to obrovské množství megapixelů, který se vejde na ten velký senzor za dne, tak zároveň můžete udělat to, že večer máme spoustu sluníčka, protisvětlodynamický rozsah. Večer, nedostatek světla. Teď nemůžeme pušovat to maximální rozlišení, to by byla šumivá fotka, nezvládalo by to protisvětla, co budeme dělat? Inu, máme pořád obří senzor. Tak proč nespojit ty pixely, udělat 12 megapixelů a tím pádem na ně dostat víc světla? Aha, a najednou máme
jakoby best of both worlds. Za dne, když uznáte, máte to obrovský rozlišení, s kterým si můžete hrát s výřezama, je to vážně super. Když se to povede, třeba Xiaomi se povedlo opravdu dobře optimalizovat algoritmus a všechno, že ty fotky vypadají dobře čistě a relativně dobře i za horších situací, co se týče světla v dynamickém rozsahu. Což klobouček. Ale večer to prostě nestíhá. A večer zapnete automatiku a máte vždycky krásnou fotku. To je kouzlo tady těch senzorů, že takový to jsou prostě all round super. Samozřejmě jde to udělat s 50 megapixlama, jde to udělat se 48 megapixlama. To je jedno, ale proto jsou tady ty mnoha megapixlový senzory, proto existují, abyste dostali to nejlepší z obou světů. Ať už jde o low light schopnosti, ať už jde o množství detailů ve dne, nebo i klidně v RAW fotkách, že jo, když fotíte. Co říkáš na aktuální dění v F1, po případě, co říkáš na Maxův titul a jestli jsi koukal v neděli na... Koukal jsem se v neděli a čekal jsem jako drtivá většina světa, co se stane. Byl jsem znechucený tím, jaký byl start toho závodu a co dopustila FIA na trati. To, že tam byl pořád prostě ten jeřáb, byť co se stalo v roce 2014, u té nehody je to strašný. To, že FIA odmítá vzít za cokoliv zodpovědnost, vždycky se ze všeho vymluvěj nebo svedou vinu na Gaslyho nebo kohokoliv jinýho, snaží se vždycky distraktovat všechny. Ne, my jsme v pohodě. Otřesný. Samotný závod nebyl tak dobrý. Samotný fakt, že nemáme záběr ze závodu, jak šampion přejíždí cílovou čáru, protože režie se rozhodla, že to není teď to hlavní. Protože nikdo nevěděl, jestli bude dostatek bodů pro to, aby byl šampionem nebo ne. Samotný fakt, že Max nevěděl ještě během rozhovoru ani potom v té cooldown, když už všichni na něj ho natáčeli a on se ptá, tak jsem šampion nebo ne? Ten tvrdí, že jo, ten, že ne. Totální bordel. Max to získal zaslouženě. Ocon překvapil na čtvrtém místě a obranou proti Hamiltonovi a Vettel se rozloučil se Suzukou nádherně. A ten finish s Alonzem ještě ke všemu na desetiny, nebo myslím, že i setiny sekund. Yes! Geniální, super, to se mi líbilo. Honza se ptá, kdy další pivo? Pro odpověď se klidně podívám na Q&A. Příští týden mám čas. A Boleslav se ptá, možná trochu osobní, ale ptal jsem se u všech svých známých. Při výkonu velké potřeby máš kalhoty dole u kotníku nebo nahoře u kolen? To jsou ty důležité otázky. To jsou ty témata na debatu, který tady potřebujeme. Stejně jako je palčivý téma, jestli utíráš v sedě nebo ve stoje. A vždycky každej, kdo takhle se nadhodí, takováhle otázka, tak vždycky všichni... Jak jako, tam není jiná možnost, je to tak, jak to dělám já. Ale není, je to zapálená debata. Takže, vezmeme to, schválně, Tome. Jak to máš ty, úplně dole nebo u kolen? Kolen. Jasně, u kolen, protože za A nechci, aby se mi v oblečení šouralo někde po zemi a podobně a špinilo se. Za B nechci být zase tak... Nahej, jakože... Jo, jo. A navíc mám pořád takovej ten pocit toho, jakože většího bezpečí. Kdyby se něco stalo, tak jsem schopný rychle jít jako no, to. Když nejsem doma, jo. Ale kdekoliv jinde, tak je to taková pohotovostní prostě. Nevím, podvědomí to tak funguje. Takže kdokoliv, kdo to má u kotníku, myslím, že ještě divnější. Jsi tak někdo čurá. Přesně teď jsem chtěl říct. Ještě divnější je to u mušlí. Protože existují lidi, kteří to stáhnou, jakože ne, že si rozepnu poklopec, že to stáhnou. To je mnohem větší bizár. Ale takovýhle dotazy jsou náhodou super. To odhalí tvoji... Takže víc takových bomb. Vem si, to je to samé, jako některý lidi, jak dávají toaleťák tím roztrženým, že jo, ke zdi nebo od zdi. Na tím nepřemýšlím, popravdě. Zásadně od zdi. To na tím jsem životě nepřemýšlel. A jak se teď díváme s Ivetou na The Crown, královna Bětka to dělá stejně. Takže je rozhodnuto, Bětka to dělala stejně a tím pádem je to ta nejlepší možnost. Když to dělala Bětka, tak já to tam jdu opravit, na záchodě to určitě jinak. No je to tam určitě jinak, je to hnus. Třese to po zeď. Zeď je špinavá, co nejmíň kontaktu, zároveň je to nejjednodušší na utržení. Já nevím, proč je to pro všechny tak
těžký pochopit.